Další škopka. Panáčka. Je čas na pivo. Je čas na hrdinství. Je čas na rajbas. Let's go. Ajťáci, tak co? Tak se projevte konečně. A je to. A je to. To je zase víkend. Řekli dva ajťáci v této scenérii, úžasné. Prý aklimatizační vycházka, prý den volna, dřina to byla. Já byl hotový. To já taky. A ten pohled na Merapík, je vůbec možný, že tam vylezeme? Věříš tomu? Lepší na to nemyslet. Tak ještě poslední snídaně v 5000 a vzhůru do sedla Merala, do území věčného sněhu a ledu, do výšky 5400 metrů. Kde nás čeká poslední krátká noc a pak cesta na vrchol. Cesta na vrchol. Sedlo Merala v plné kráse. Na sněhu potkáváme Nepálce v pantoflích. Radši ale jdeme v 6 večer spát. Vstáváme ve 3 ráno. Útok na kvotu 6462 zítra začíná. Metrů nad mořem. Dokázali jsme to. Jo, 11. října 2010, 11 hodin dopoledne místního velorského času, jsme celá výprava vyšlapali až na vrchol Merapíku. Ano, ráno v minus 15, dopoledne s lehkými mraky, s mačkami na... A pak rychle dolů. Já byl hotovej, cestu dolů si fakt moc nepamatuju. Dole byli hotoví všichni, v botách jsem už dlouho nespal. Ale stálo to za to, ne? A tam měl i párek. Tady máš zase umrzlej nos. Jsme se podívali do míst, kam byste se vy nikdy nepodívali. Proto příště www.ck.rajbas.eu. Děkuji. Já vám pak něco povím pod čarou mimo kameru, ale www.kubík.cz. Po zdolání vrcholu z nás viditelně spadl stres a napětí, se šlo líp. Byl čas alegrácky, vládla uvolněná nálada. Vraceli jsme se stejnou cestou až do Koté a přesedlo ze Trvala zamířili do Lukly a užívali si to.
Něco jsme dokázali. Něco, co si budeme pamatovat celý život. Na vlastních nohách jsme prošli krásnou tropickou krajinu Himalajského podhůří. Během 10 dnů se dostali až k nekonečnému počtu 7 a 8 tisícovek na obzoru, z nichž Mount Everest je vůbec ten nejvyšší. Je to krása. Krása, kterou vám ze vzpomínek nikdo nevezme. Proto je třeba si připít. Tož to super. Co takhle whisky? Co mám dávat? Počkej, tak já to vezmu sobě. Co je to? Pažal sta. Real stak. Hezky. Každý správný drak pije Royal stak. Tak to jsem se provolil jako... To jsem taky dneska do reklamura točil. Tak jako lehce jsem si stoupnul. A další chvíle chvíle. Další počín, Spielberg v zimě. Se lehce stranou samozřejmě. Tak na to je rapík. Cesta do Rukly ale nebyla rozhodně žádná procházka. Nakonec to byla jedna z nejtěžších etap vůbec. Nahoru a dolů, 9-hodinový trek končíme nakonec úplně vyčerpaní v 6 večer v hotelu Himalaya Lodge u letiště Brooklyn.